Ahojte lidi, tady zdraví vás pan Creeper a já vás chci vítat jakože u mého prvního dílu. Doufám, že se vám bude líbit. Já vám chci ukázat, jak si nainstalovat čarovný Minecraft. Tak, budeme k tomu potřebovat. Zapneme si internet. Tak, čarovný Minecraft, stáhneme normálně na úložtu. Čarovný Minecraft 1.4.7 verze 1.2. To vám dám do popisu videa. Pak si stáhneme Multi-MC. Tak, tady máme rozkliknutý čarovný Minecraft, to, co si stáhneme. Tak, já z toho hodím na plochu takhle. Tady. Jak to pomalý. Tak, máme tady 3 složky. Klient, návod na instalaci server. Návod na instalaci spousta vás nepochopila, tak já to můžu vymazat. Server, ten zatím já neumím ani to jako, tak dáme. Tak to taky vymažem. Zbyl nám tu klient. Jo? Tak. Nainstalujeme si Multi-MC, objeví se nám tady to. Otevřeme si Multi-MC. Tady vidíte dvě složky, že už jsem to dělal. Tak, kliknete tady nahoře v levém horním rohu. Je jako takový papírek s hvězdičkou. Kliknete na to. Tady se vám objeví loading. Tady si to nějak pojmenujete, třeba nevím. Čarovný Mine 1.2. A musíte tady být, nesmí tady být 1.5.2, musí tady být verze 1.4.7, tak dáte change version, tam si vyberete verzi, dáte OK. Objeví se vám tady to. Jo, tady si můžete pak, když dáte tady někde change icon, tady si můžete pak vybrat, nebo i tam jste se mohli vybrat. Jo, vidíte, třeba tady dáme teď na gold block. Tak, klikneme na to, dáme vfolder, se nám objeví, tady to můžeme schovat, se nám objeví tady to. To si dá, já jsem střelil do pravé strany obrazovky, otevřeme si toho klienta, tam se nám objeví tady to z toho klienta, co jsme si stáhli, tak to přesuneme sem do toho otevřeného vfolder, jak jsme si to, a dáme ano, tak. Obě dvě složky můžeme zavřít, otevřeme si zase ten. Tak, dáme edit mods, ale ono už vidíte, že už je to načtený, takže jako to. Dáme pro jistotu reload, close, play. Ale já vám to budu takhle. Dám play offline. Ukáže se vám tady ta tabulka. Spustí se vám černý Minecraft. Toto si můžete zminimalizovat. No a můžete hrát. Tady vidíte 14 modů je tam. Já děkuji za shlédnutí, doufám, že mi dáte odběr a like. A doufám, že se vám to líbilo a děkuji a při příštím videu naschle.